No, takový pohodový závod, no. Možná takový to, že se šáhnete opravdu na dno sil, tak asi to takový to fyzický a i psychický vypětí. Je to dobrá forma přípravy i závod. Výzva. Že je to výzva to spravit celé. Horská výzva představuje pro každého něco jiného. Jeden se jde vyloženě zazávodit, druhý posunout své fyzické a psychické hranice. Třetí se jde prostě zkusit, co dokáže. A čtvrtý, pátý, třístý. Takových motivací bychom na startu každého závodu Rock Point horské výzvy napočítali stovky. Ať už je motivace každého závodníka jakákoliv, jedno je pro všechny společné. Rock Point horská výzva dokáže být extrémním závodem. Ono zaběhnout až 75-kilometrovou trať, během které nastoupáte i k 5 výškovým kilometrům, to už prověří váš fyzický fond. Navíc, když většinu závodu běžíte pod mě s čelovkou na hlavě a mnohdy za podmínek, ve kterých jiní sedí v bačkorách u krbu a znuděně přepínají televizní kanály. Hlavně kopce a doliny jeseníků jako by měly v tomto směru smysl pro extrém vyvinutý více než jiné naše hory. Z velké části je to i proto, že jsou první zastávkou horské výzvy. A podle toho zatím každá jesenická výzva vypadala. Loňský první závod v Jeseníkách byl co do počasí hodně extrémní. Sněhové přehánky rozmetané silným větrem a doprovázené teplotou pod bodem mrazu musely zapůsobit i na ty nejotrlejší ultramaratonce. To, co si Jeseníky přichystali letos, se od loňských podmínek za stolik nelišilo. Třeba, že chyběly sněhové přehánky. Těch bylo ale dostatek v týdnech před závodem, takže na závodníky čekali na některých místech trati i 2 metry neprošlapaného sněhu. Kalendář ukazoval první dubnový víkend. Horská výzva 2013 byla trochu jiná než ta předchozí. Už jenom z důvodu, že jsme udělali dvě trasy oproti loňskému roku. Šla se trasa long a trasa half. Zacílili jsme to takhle právě na skupinu lidí, kteří se většinou bojí nebo mají obavy z toho jít tu dlouhou trasu, právě netroufají si ještě na to úplně. A nechtějí si takhle dát úplně ještě do těla, třeba neví, co od toho čekat, takže aby si mohli vyzkoušet právě i tu poloviční. Nejrychleji si cestu těžko prostupným terénem prohrabali Zbyněk Cipra s Petrem Vabrouškem. Zatímco Zbyněk Cipra je v seriálu známým jménem, náš nejlepší Ironman Petr Vabroušek si necelých 65 km horské výzvy vychutnal poprvé. Normálně závodím samozřejmě sám při Ironmanech, takže pro mě je to strašně zajímavá, vítaná změna a je to super. No. Rozhodně mě to strašně baví a vždycky se na to těším. Nebo vždycky, zatím to byl náš druhý společný závod, ale opravdu je to něco jiného, než když člověk opravdu se může spolehnout jenom na sebe a nemá komu vynadat nebo koho povzbudit. Takže si to vždycky užiju. Jsme spokojení a šťastní, že jsme to zvládli. Že vidíme cíl, protože to ze začátku vůbec nevypadalo, že by to vůbec šlo, že v tom množství sněhu a v tom počasí, který je. Takže jako jsme spokojení. Prokřehlí, ale stále s úsměvem na rtech dobíhali postupně do cíle další závodníci. Znalci outdoorových aktivit a sportů mezi nimi poznali například extrémního sportovce, horolezce a českého reprezentanta v Adventure Race Tomáše Petrečka. Ten se svým parťákem, dalším extrémním sportovcem Pavlem Štrinclem, přiběhl do cíle na třetím místě. Mezi tyto dvojice se na druhé místo vklínili bratři Franckéové. Než jsme se dostali na špici, tak šlapali jiní. Ale klobouk dolů, jak jste se tam objevili, tak... No, my jsme to nečekali zas až tak. My jsme si to kontrolovali jako pořád, ale tam prostě to bylo výrazně asi rychlejší. Já jsem to trošku čekal, protože v tom prošlapaným, když jsme se bortili hlubokým sněhem 2 hodiny. Jako po kule. A viděli jsme vás na pradědu, že jste kousek za náma, takže to bylo jasný, že někdo tam doběhne. Ale my jsme nevěděli, kdo jste. Když jste zařvali jméno, tak bychom přidali. První dojmy. Těžké. Zpočátku jsme hodně prošlapávali, potom se to trošku zrychlilo a už jsme nasadili tempo. Jsem zvědavý, kolik
kolik lidí dojde. Protože to bylo dneska hodně těžký. Další novinkou horské výzvy 2013 byla kategorie dog trekking. První závod pejskařů vyhrál Adam Krutiš se svým čtyřnohým parťákem. Říkají si ušáci. Svým časem se proběhli pod cílovým obloukem jako třetí v celkovém pořadí. A to startovali o půl hodiny později než ryzí běžci. Druhému pejskaři v cíli nadělili zhruba 2,5 hodiny. Určitě víc pomáhal pejsek než já. Já jsem se spíš vezl. Nepotřebuji partnera na hecování. On mě hecuje sám pejsek tím, jak táhne a jak je aktivní, takže já se přidám a jdeme nějak spolu. No. Snažíme se nějak to tempo udržet. Trať druhého závodu horské výzvy 2013 se vinula pohořím Šumavy. Ta vystřídala loňské Krušné hory. Ty Krušné hory nebyly vůbec špatný. My jsme se tak rozhodli na základě toho, že ta Šumava byla trochu zajímavější, nabídla zase trochu nějaké nové možnosti. Jinou krajinu, jiný pohoří, jiný podmínky, takže chtěli jsme těm závodníkům v tom druhém závodě prostředním dopřát takovouhle jako změnu oproti tomu předchozímu roku. Areál na Zadově všechny přivítal slunečným počasím. Mezi běžci bylo i dost borců, kteří si horskou výzvu vyzkoušeli vůbec poprvé. Se Štěpánem jsme se seznámili někde kolem roku 2009, kdy jsme běhali orientáky. Já jsem zkusil první maraton, Štěpán se na něj připravoval, já jsem potom v roce za dva roky na to jsem si zkusil triatlon dlouhej a v tom roce se Štěpán právě připravoval taky na maraton do Amsterdamu. Sešli jsme se na Baroko půlmaratonu a tam jsme se tak nějak domluvili, když by to obojí šlo, že bychom zkusili něco dalšího, což byl horský orientační běh, což je dvoudenní běh po horách, zhruba každý den tak 30 kilometrů. No a tam nám to tak nějak sedlo a řekli jsme si, že příští rok přišli jsme v horské výzvě, že bychom mohli zkusit horskou výzvu. Naše očekávání bylo hlavně v tom, že jsme se chtěli vyzkoušet nějaký závod, který je takhle dlouhý, protože jsme měli zkušenost spíš s kratšími závody, kde ta vzdálenost nebyla tak zásadní a hlavně jsme neměli nikdy zkušenost s nočním závodem. To byla pro nás naprosto nová zkušenost a to byla věc, která nás do určité míry motivovala, i když ta hlavní motivace asi byla samotná vzdálenost. Jasné nebe se nezatáhlo ani přes noc a závodníci na trati se mohli těšit na svítání. A to si pro ně Šumava připravila velkolepé. Od rozjímání při úsvitu nad šumavskými lukami nás brzy vytáhla první dvojice. Zbyněk Cipra s Petrem Vabrouškem už kvapili vstříc cíli stíháni dalšími týmy. V jednom z nich nechyběl další matador horské výzvy a její loňský celkový vítěz Jakub Řídel. Šumavu ovládlo stejně jako jeseníky duo Petr Vabroušek Zbyněk Cipra. A ještě další dvě kategorie měly stejného vítěze jako v jeseníkách. Byly to ženy Klára Rampírová a Kristýna Skalická a doktrekař Adam Krutiš. Ta naše očekávání se asi, musím říct, naplnila, protože ta noc byla úžasná. Při stoupání na druhou občerstvovací stanici jsme zažili nádherné svítání a východ slunce. Pak už to bylo trošku krušný, protože se dostavily první příznaky únavy a bolesti, ale zvládli jsme to a na konci při tom seběhu nebo spíš při scházení do cíle, tak ty pocity euforie, nějakého zadosti učinění a takové té úlevy, tak ty byly nezapomenutelné. A je tu vrchol Rockpoint horské výzvy 2013. Opět po roce Špindlerův mlýn a areál Svatý Petr. Letos to zatím vypadá, že loňský neustávající déšť si Krakonoš schoval na horší časy a běžce vítá s otevřenou náručí a nebem bez mráčku.
Na startu krkonošské výzvy chybí vedoucí mužská dvojice Cipra Vabroušek. Petr Vabroušek si odkrucuje svého dalšího vítězného Ironmana na Slovensku. Na startu je tak jen Zbyněk Cipra se svým novým spoluběžcem. Kompletní jsou naopak druhá a třetí dvojice ze Šumavy, Najvert Svoboda a Zemaník Řídel, plus další nabité dvojice dychtící po krkonošských vavřínech. Takže 69 kilometrů v našem nejvyšším pohoří slibuje na předních pozicích slušný souboj. 3, 2, 1, start! Zrovna ve chvíli, kdy slunce vykouklo nad kopce a svými paprsky začalo pumpovat teplo do údolí, vynořili se na závěrečném seběhu Rock Point horské výzvy 2013 první závodníci. Do cíle si jako první po 7 hodinách a 16 minutách běhu bezpečně doběhli Stanislav Najvert a Tomáš Svoboda, kteří si tím zajistili celkové třetí místo v celém seriálu. Skvělý, bylo to těžké, ten konec už se trošku táhl, ale chci poděkovat parťákovi, že skvěle navigoval a vydržel ďábelské tempo. Takže paráda. Ganz gut Wetter, aber ganz heiß. Unsere Füße nicht gut, so unsere Taktik war zkusit schussen a snad to vyšlo. No, downhill allein, keine Gruppe. A dvě dvojice dokonali v Krkonoších svůj zlatý hat-trick. Byli to Klára Rampírová s Kristýnou Skalickou v ženách a Adam Krutiš se svým čtyřnohým miláčkem, tedy ušáci v dogtrekkingu. To je super, že jsem v cíli, ale nohy jsou strašný teda. Zničený z těch seběhu. Pejsek byl dneska super. Šel dobře, bylo dobře, že byl v chládku, že se šlo přes noc, takže paráda. Kategorii mix celkově vyhrál tým Božkov from China, Radek Eschler a Božena Kováčová. A kategorii mužů ovládla dvojice Cipra Vabroušek. Nejtěžší v podstatě asi ten první závod, kdy byla veliká zima a strašně moc sněhu. Takže ten byl asi nejtěžší. No. Mně osobně se nejvíc líbila Šumava. No, určitě Jeseníky. Já jsem horský typ, takže já jako Jeseníky, to je moje. Ty závody, ať už to byly Jeseníky, nebo Šumava, nebo Krkonoše, jsou ať už tím, kdy se konají, anebo tím, v kterém pohoří se konají, tak jsou hodně rozdílný. Například právě ty Jeseníky, což je první závod seriálu Rock Point Horská výzva, se konají v dubnu, kdy ještě je tam poměrně dost sněhu, nebo neobývá to takhle často. Letošek nebyl výjimkou. Závodníci se potýkali s hodně špatnýma podmínkama, s hodně sněhem, který prověřil jejich schopnosti. Ty další závody, Šumava, která byla v červnu, případně i Krkonoše, který teďka v srpnu, tak tam zase počasí přálo, ale ten povrch, ty hory jsou tak rozdílný, že nabídnou opravdu velkou rozmanitost a myslím si, že to dělá právě tu horskou výzvu i zajímavou pro větší masy lidí. Právě, že si můžou vyzkoušet v různých obdobích, různý pohoří, různý terény, takže tady v tom určitě je hodně velká výhoda vyzkoušet si celý seriál té horské výzvy. Rock Point horská výzva letos znovu ukázala, že je originálním a krásným závodem. Mnoha borcům ukázala jejich fyzické možnosti, o kterých do té doby nevěděli. A některým třeba dodala odvahu vyzkoušet další, náročnější závody. Jiní si na ní posunuli svá časová maxima. Ať už extrémní sportovec nebo hobík, který takový závod zaběhl poprvé, tu známou a pro spoustu lidí tak příjemnou bolest a únavu nohou cítili v cíli všichni. A to je to, co dělá běhání běháním a horskou výzvu horskou výzvou.